Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdyby jsme museli kanál ukončit. Díky. Mák Silas ze Stokařova se narodil do chudé demácijské rodiny a jeho osud tak byl vlastně už od prvního nádechu spečetěn. Ačkoliv jeho rodiče pocházeli z nižších vrstev, byli pevnými zastánci ideálů své země. Když tedy zjistili, že je jejich syn poznamenán magickými schopnostmi, přinutili ho, aby se sám nahlásil královským lovcům mágů. Lovce zaujal Hochův neobvyklý dar vycítit přítomnost magie a začali Silase využívat k hledání jiných mágů žijících mezi obyvatelstvem. Poprvé díky tomu nabyl přesvědčení, že před sebou přeci jen má budoucnost. Život zasvěcený službě své zemi a vykonával své povinnosti s nejvyšší oddaností. Byl hrdý, avšak osamělý, jelikož se nesměl stýkat s nikým než s lovci, které doprovázel. Při své práci si Silas začal uvědomovat, že přítomnost magie je mnohem četnější, než byla Demácie ochotná připustit. Záblesky skryté síly cítil dokonce i mezi boháči a urozenými, z nichž někteří patřili mezi nejhlasitější hanobitele mágů. Ovšem, zatímco chudé čekal za jejich poznamenání trest, na mocné byl jakýkoliv zákon krátký. Toto pokrytectví zaselo do Silasovy mysli první semínka nejistoty. Pochybnosti jej pak ovládly v plné síle při osudové události, kdy společně se svými lovci narazil na mága žijícího na jedné samotě. Když Silas zjistil, že to je jen malá dívenka, bylo mu jí líto. Snažil se jí ochránit před lovci mágů, ovšem nedopatřením se otřel o její kůži. Dívčina magie projela Silasovým tělem, avšak místo, aby jej zabila, vystřelila z jeho rukou v záblescích syrové, nekontrolovatelné energie. On sám do té doby neměl o tomto svém nadání nejmenšího ponětí a výsledkem byla smrt 3 lidí, mezi nimi i starého lovce mágů. Silas věděl, že by byl prohlášen za vraha, a tak se rozhodl utéct a rychle si vysloužil pověst jednoho z nejnebezpečnějších mágů v Demácii. Když jej tedy lovci mágů dopadli, neměli s ním slitování. Navzdory svému mládí byl Silas odsouzen k doživotnímu žaláři. Zmíral v nejtemnějších hlubinách vězení lovců mágů a ruce mu tížily petricitové okovy potlačující magii. Když tímto způsobem přišel o svůj nadpřirozený zrak, změnilo se jeho srdce na kámen, stejně pevný jako ten, jehož byl vězněm. A snil o tom, že se pomstí každému, kdo měl na jeho bídném osudu podíl. Po 15 letech utrpení jej začala navštěvovat mladá dobrovolnice z řad iluminátorů. Jmenovala se Luxana. I přes své okovy v ní Silas rozpoznal výjimečně mocnou čarodějku a v průběhu času se mezi nimi vytvořilo neobvyklé a přísně tajené pouto. Výměnou za Silasovy vědomosti ohledně ovládání magie mu Lux vyprávěla o světě mimo jeho celu a nosila mu všechny knihy, o které si řekl. Po čase dívku obratným manipulováním přesvědčil, aby mu do cely propašovala zakázaný grimoire. Původní zápisky slavného sochaře Duranda, které se dopodrobna zaobíraly jeho prací s petricitem. Ta kniha Silasovi odhalila tajemství kamene. Petricit sice tvořil základ demácijské obrany před nepřátelskými čaroději, on však pochopil, že magii nepotlačuje, nýbrž pohlcuje. A Silase napadlo, že když je ta moc v petricitu uvězněná, mohl by ji nějak uvolnit. Potřeboval jen zdroj magie. Zdroj, jakým byla Lux. Ta už ale za Silasem znovu nezašla. Její rodina, mocná korunní stráž, se totiž o jejich návštěvách dozvěděla a zuřila, že Lux porušovala zákon a pomáhala bídnému zločinci. Bez dalšího vysvětlení byl vydán rozkaz k Silasově popravě. Demacia was not built on a dream. Demacia was built on a lie. All those noble ideals and promises of a brighter future, they were never meant for the likes of us. We have been stripped of our freedom, our dignity, our very lives. I say no more. Mages of Demacia, the day has come. It's time we fight back. Lux pod tribunou žadoněla o milost pro svého přítele, jenže marně. Ovšem když se kolem ní Kat prosmekl, aby pozvedl svůj meč, Silasovi se podařilo Lux dotknout.
Její energie se přesně dle jeho předpokladů vlila do petricitových okovů, ve kterých čekala na probuzení. A s pomocí této ukradené magie se Silas v jediném oslepujícím výbuchu osvobodil a ušetřil život pouze vyděšené mladé členky rodu korunní stráže. Opustil vězení lovců mágů, ne jako vyvrhel, nýbrž jako nový nezlomný symbol všech ubohých a pronásledovaných obyvatel Demácie. Osvobozen od úřadů, Silas použil své síly ke zničení komplexu lovců mágů a osvobodil uvězněné mágy, aby zahájil revoluci proti Demácii za jejich pronásledování mágů. Vedl je do královského hradu, aby zajali krále Jarvana III. A veřejně ho ponížili. Ale k jeho překvapení byl král zabit ještě předtím, než dorazili. Jeho syn, princ Jarvan IV., obvinil Silase a mágy ze zavinění smrti jeho otce, zatímco Silas se rozhodl místo toho ponížit jeho. Přivázal Jarvana IV. K židli a donutil ho sníst krysu, aby si vyzkoušel strašné podmínky, které zažili věznění mágové. Lux ho ale zastavila střelou z kuše do jeho nohy. Toho dne nepoužila magii, aby se neprozradila před vlastním lidem. Neohrožená garda dorazila včas, vedena Luxiným bratrem Garenem. Lux varovala Garena, aby nedovolil Silasovi dotýkat se jeho petricitové výzbroje. Silas byl v přesile demácijské armády a tak řekl svým spojencům, aby se stáhli do stok města a unikli z Demácie. Když začal odcházet, Lux se pokusila varovat mágy, aby ho nenásledovali. Silas jim na to odpověděl, že se Lux není třeba obávat, protože by neublížila nevinnému. Vzhledem k tomu, že Jarvan IV. Obvinoval Silasovu revoluci ze smrti jeho otce, krále Jarvana III., prosadil v Demácii politiku nulové tolerance vůči magii, což způsobilo, že nevinní mágové v Demácii byli odsouzeni k nemilosrdnému zacházení ze strany lovců mágů. Někteří mágové plánovali uprchnout z Demácie, aby se přesunuli do Silasova tábora a byli tak v bezpečí. Silas se slupou svých nejbližších stoupenců nakonec vydal přes severní hory do zamrzlé Freljordské tundry. Tam našel nové spojence ze spáru zimy a silnou živelnou magii z prastarých legend, aby se mohl vrátit do Demácie a zničit utlačovatelský režim, kvůli kterému on a ostatní mágové tak dlouho trpěli. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.